škoda, no. Mezi náma. No tamhle jak visí ty rampouchy. Špinavý. Od hlíny. Jo. Co, dětku, nemůžeš? Netvař se jako debil. Tak jdem, malej. Veliká skála. Hladká? S tímto výhledem. A opravdu počasí, kdyby bylo, ty vole. To je pravda. To se mi líbí tamhle dole. Jak je tam jakoby centrum výbuchu, jak ty stromy jsou pokácený těma směrama. Jako uprostřed. Epicentrum. A jo. A jo. Asi by tady dost? Vánočka taky testojí, ty vole. Koukal tamhle. Já tam jdu, vole. Já! Ježišmarja, to klouže. Tak takhle jsem si to představoval, tu Pravčickou bránu, že se sem opravdu jednou podívám. Můžu k vám na palubu?